Evropa je skutečně dobou boje o zdroje, všechno se zdražuje, všechny vstupy se zdražují, bojujeme o energie. Máme přitom jeden naprosto nevyužitý zdroj. To moje motto je, že jediným nevyčerpatelným zdrojem podniků je myšlení jejich lidí. Není to o tom, co si lidi myslí, ale jak myslí. Když se řekne dneska, že více než 30% zaměstnanců jsou znalostní pracovníci, tak spíš počítejte, že jich je víc. Protože já jsem zjistil, že málo kdo dokáže říct, co to vlastně v dnešní době znalostní pracovníka, v době, kdy to Peter Senge v 80. letech zadefinoval, tak zcela jistě znalostními pracovníky byly úplně jiná kategorie lidí než dneska. Je na nich, aby si pro to myšlení zajistili vhodné podmínky? Je to jenom na nich? A nebo můžeme my jako podnikatele, zaměstnavatele pro to něco dělat? A možná ne zdaleka vůbec nic náročného a nákladného. Můžete si říct, jaký pak podmínky, kdo dneska má ty ideální, nemá je nikdo, jako samozřejmě bojujeme o ně všichni a musíme nechat na lidé hodně, aby si ty podmínky sami odhadli a nějakým způsobem si je vydobili. Ta část racionální myšlení, o kterou nám teďka nejde zde, protože to jsme se bavili, že to je to rozhodování, přemýšlení, vytváření nového, tak to je takhle ta přední část, kterou máme tady